a budeme odpovídat. Budeme se ptát, co děláš, a odpovídat budeme. Pepa. Já jsem pilot. A já létám. Takže s Pepou vám to předvedem. Pepa, what do you do? I am a pilot. And I fly. Všichni opakují. I am a pilot. And I fly. Ještě jednou, neslyšela jsem na you. Ty jsi řidič. I am a driver. Výborně. And I drive a car. Super. Ajo, what do you do? I am a singer and sing. A já zpívám. I sing. Výborně. Tak a teď tady máme slovíčka z minula. Tak, nejdřív jste vprostřed, ještě si povíme, co dělají. Zopakujeme to a pak si je vezmete, jo? Takže, já mám bajkra. Co dělá? Já mám bajkra. Jak se řekne učím? Teach. Všichni. Teach. Bake, výborně, všichni. Bake. Ten jsem se vybral. Extra. A co dělá? Actress. To by byly herci. Act. Jednoduché. Act. Tak, rozeberte si.